tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval čtvrtý dostih cenu Hejtmana Pardubického kraje, cenu Vltavy, Steeplechase Cross Country Nationalist kategorie na 4500 metrů. A krátce po pokynu byl tento dostih odstartován, koně již mají za sebou první překážku kurzu Živý plot. V čele dostihu je Handsome Jack, dále potom Safo a Taras, následuje Kishanti, mírně zaostává Tamin Klasy, před ní ještě Cudná zpráva, to je ten konec pole. Na třetí pozici od konce je to Zugor a Anton, koně mají za sebou dvě překážky, tou druhou byl Živý plot s příkopem, za malý okamžik budou překonávat třetí překážku kurzu a tím tou je Malá voda a je tam první pád, Natálie tam ztrácí svého jezdce, takže favoritka toto dostihu dostih nedokončí, končí na vodním příkopu, respektive na malém vodním příkopu, Safo a Hensamček udávají tempo, dále potom Tarasky, Shanty, Mr. Lewis, dále potom Blesk a Rabbit Libretist, koně překonali prodloužení taxisu příkop a nyní přes Oranici míří na Irskou lavici, v čele dostihu je stále Safo, Taras a Handsome Jack, dále Kishanti, Mr. Lewis, Rabbit Libretis, následuje Blesk, Quatiky, Reaper a Kindly Boy. Handsome Jack ztrácí jezdce na irské lavici, takže ani on nám dostih nedokončí a Taras rovněž. Jeho jezdec Ondřej Velek je skutečně naštvaný. To gesto bylo více než výmluvné. To znamená, že tempa dostihu se společně se Safo ujímá Kishanti a tato dvojice jako první bude překonávat popkovický skok v průsmyku u Lesíka, poté jestli ostře zatočí na pravou ruku. Safo, Kishanti, Mr. Lewis, Kindly Boy a Blesk, to je vedoucí pětice, která zavedla pole koní za Lesík, kde budou koně překonávat francouzský skok. Zatím žádná výrazná změna, Safo stále na vedoucí pozici, ale Kishanti v tuto chvíli zhruba o 1,5 délky před Safo a Mr. Lewis, dále Kindly Boy, Blesk, následuje Kimene, Cim a za malý okamžik koně budou mít za sebou malé zahrádky, Kishanti, Mr. Lewis, Safo, Blesk. Anglický skok jako první překonává Kishanti, Mr. Lewis na druhém místě, dále Safo, Kindle Boy, následuje Wild Danger, Blesk, Kimene a Cudná zpráva zhruba ve středu pole, dále potom Quatiky, Rabbit Hoving a Reaper, Anton, Cim a Tamin Klasy pole uzavírá. Živý plot s příkopem, Kishanti, Safo, Mr. Lewis, vedoucí trojice, dále Kindly Boy, Blesk, Wild Danger, Kimene, následuje Anton, Tamin Klasy, Zugor a Cim, drop. A je tam další pád, Tamin Klasy padá na dropu. Další překážkou bude kamenná zeď. Kishanti, Mr. Lewis a dále Safo, následuje Blesk, Wild Danger, Kindly Boy, Rabbit Libretist, Reaper se posunul do středu, dále je tam Kimene, Zugor a Quatiky, následuje Rabbit Hoving a pole uzavírá dvojice Cim a Cudná zpráva, Hadí příkop. Poměrně rychlé tempo a další pád, Anton tam ztrácí jezdce. Takže ani Anton se nepodívá s jezdcem do cíle, v čele dostihu je Kishanti. Ze stáje syndikát V3S s žokem Josefem Bartošem mladším. Kishanti, dále Mr. Lewis, Safo, Blesk, Reaper, vedoucí pětice, dále Wild Danger, Zugor má dobrou pozici, dále dvojice zástupců stáje Rabbit Rohový Štěpánov, Rabbit Hoving a Rabbit Libretis. Následuje Kimene a Quatiky, Cudná zpráva, Cim, pole uzavírají. Koně máme na náměstí, čeká je prodloužený taxisů příkop a pomalu se nám blíží závěrečná fáze toto dostihu. Prodloužený taxisů příkop jako první překonává dvojice Mr. Lewis a Kishanti, dále Safo, Blesk a Reaper se posouvá blíže k čelu, dále Wild Danger, Zugor, Rabbit Libretis, Rabbit Hoving, Quatiky, Kimene a Cudná zpráva, Cim ztrácí, koně překonali malý Havlu skok a přes oranici míří na travnatý oval, kde čeká poslední trojice Steeplechase skoku. Kishanti zavede společně s ním Mr. Lewis koně na travnatý oval. Kishanti, Mr. Lewis, Safo, dále potom Zugor, Reaper se propadl zhruba na 7. a 8. pozici, je ve středu pole Wild Danger a Rabbit Hoving, dále Rabbit Libretis, následuje Kimene a
Cudná zpráva, pole uzavírá, koně jsou v oblouku před silou rovinou, čele dostuje Kishanti. Kishanti a Zugor, to je vedoucí dvojice a zdá se, že Kishanti začíná ztrácet, Zugor nastupuje k trháku, nevzdává se ještě Safo, rovněž tak Mr. Louis Wildanger a Kimene půjde závěrem, koně točí do prostoru cílové roviny, Zugor ze stáje EJET pro akciová společnost, jako první bude překonávat poslední steeple skok na začátku cílové roviny, dále Safo, Kimene téměř současně, následuje Wildanger, Kishanti a Mr. Louis, dále Kvatiky, Blesk a Rabbit, Librettist, Reaper, Cim, pole uzavírá, ještě Cudná zpráva je na předposledním místě, v čele dostihuje Zugor a běží si suverénně pro vítězství. Zugor sedle s Martinem Liškou vítězí v ceně Vltavy, ceně hejtmana Pardubického kraje. Zugor první, Kimene na druhém místě, třetí nakonec Wildanger na čtvrté pozici Safo a pátý Mr. Louis. Dále potom Kvatiky, Reaper, Cudná zpráva, Blesk, Kishanti, Cim a Rabbit Librettist. Rabbit.